Bratrský vůdce a průvodce velkou revolucí. To je titul jedné z hvězd současné pop music. Plukovník Kadáfí se neplánovaně stal interpretem hiphopového hitu nazvaného Zenga, který je zrovna velmi populární, hlavně mezi Araby. Hitů arabské revoluce je ale víc a proto jsme pro vás sestavili jejich hitparádu. O čem Kadáfí rapuje, to vlastně není tak důležité. Skladbu zmixoval DJ Noy Alouche, který arabsky neumí, ale líbila se mu některá slova, například Zenga. A jak říká, hned na první poslech ho zaujala muzikálnost Kadáfího projevu. Tohle je výsledek. Zenga znamená něco jako bezprostřední sousedství. Písničky arabské revoluce vznikají spontánně, třeba na káhirském náměstí Tahrir, nebo ve studiu a pak jsou doplněny záběry z bouřících ulic, anebo autoři namíchají vlastní nebo i cizí hudbu se záznamem nějaké události. Nejpopulárnějších 8 hitů jsme sestavili do následujícího žebříčku. Na chvostu máme egyptskou intifádu, slavné dvojice básníka El Fagumiho a skladatele a zpěváka Šejcha Imáma. Sedmá je v hitparádě světa 2011 improvizace z náměstí Svobody folkové skupiny El Tanbura. I hit Ramiho Esama pochází z káhirského náměstí Tahrir. Obsahuje spoustu hesel egyptské revoluce a ten hlavní vzkaz prezidentu Mubarakovi dal do názvu Odejdi. Pátí jsou arabští rytíři s Lauryn Hill a s písničkou Rebel, zpívanou arabsko-anglicky. Další slavný egyptský zpěvák Mohamed Munir je čtvrtý s arabským Ezaj, pokud. A teď už revoluční skladby, které se nám ve světě 2011 líbí nejvíc. Třetí místo jsme přidělili Hlasu svobody, Soud Al-Horeja. Raïs Leblet je rap, který jste už ve světě 2011 slyšeli. Tahle písnička byla totiž jednou z rozbušek tuniské revoluce. Proto druhé místo pro odvážného mladíka s přezdívkou El General. Je to ironie, ale nikdo z revolucionářů nemá na revolucionáře největšího. Na bratrského vůdce a průvodce revolucí Muammara Kadáfího. Jak už jsme řekli v úvodu, část jeho projevu namixoval DJ Noy Alouche. Stal se z toho hit arabského světa posledních dní. Na čemž je nejvtipnější to, že DJ Noy Alouche je Izraelec.